A nyní známe všechno potřebné pro to, aby jsme si mohli naše tabulky vyplnit. <laughs> Takže jdeme na to. Jako první začneme tabulkou student. To znamená, já se pro jistotu přesvědčím, dám si ne from, dám si uh, select everything from student. A podíváme se, co za všechno máme. Takže máme tady několik sloupečků. OK. Uh, nyní je otázka, jaké sloupečky potřebujeme vyplnit. My jsme si říkali, že student ID nemusíme vyplňovat, protože to, co má datový typ serial, tak ne, o to se starat nemusíme. Tam ty čísla budou naskakovat sami. Last login, to byl sloupeček, kde jsme nastavovali, nebo respektive nenastavovali jsme, že to nemůže být nul. Ano, to znamená, nebylo tam to not 0. Tím pádem to nul být může, takže to nastavovat nemusíme. Takže my budeme nastavovat pouze tyhle ty sloupečky. Username, password, email. Create on. Jistě, pokud byste to lás login chtěli vyplňovat, tak můžete. To jako ne, že by to bylo zakázané. Jenom říkám, že my to tady vyplňovat nebudeme. OK? Takže tyhle ty čtyři sloupečky. Takže jdeme na to. Já se to tady zakomentuju a jdeme na to. Uh, insert into a teďko název tabulky. Jaký je název tabulky? No to je student. A teď potřebujete přesné sloupečky, přesné názvy těch sloupečků, kam to budeme vyplňovat. To znamená dáme username, dáme password, dáme email, dáme created on. Doufám, že jsem to napsal dobře. Username, password, email, created on. Maximálně to vyhodí chybu, jo, takže žádný stres. A teď dáme values. A nás teď zajímají ty hodnoty, já už jsem tady jako rovnou připravený středník, protože zatím dáme jenom jakoby testově tady ten první řádek, jo? takže Harry Potter a tak dále, tak dále. To znamená username. Jaký je username? Tak tady máme Harry Potter, po případě si můžete pochopit, tady vymyslet, uh, vymyslet nějaké jiné, kdybyste chtěli. Tohle jsou jenom zkoušková testová data, password bude Harry123, Všete si vidět, že to děláme stejném pořadí, jako jsme tady zadávali ty sloupečky, což doufám, že dává smysl. Tady je Harry, zavináč Harry.cz. A teď tady máte Created On. Co vlastně znamená to Created On? Created On znamená, že chceme sem do toho sloupečku vložit datum a čas, který odpovídá datumu a času, kdy tohle to tam bylo vložené. To znamená, že tady my vlastně potřebujeme dostat aktuální datum a čas. Je to tak? A vzpomínáte si, když jsme si hráli s datumem, s časem v těch předcházejících videích, tak tady stačí napsat current timestamp. OK? To znamená, jakoby současná časová značka bychom mohli říct. A tohle to nám vlastně zajistí, že nám tam vždycky vloží do toho created on aktuální datum a čas. OK? A bude to datum a čas toho, kdy ten příkaz vlastně spustíme, kdy se to provede. OK? Dá, dává smysl? A tohle to máme, mohli by se pokračovat dál a rovnou zadat druhého a třetího, ale pro jistotu pojďme si vyzkoušet, že máme ten, toho prvního dobře. Jo, takže už jsem to tady ukončil i středníkem a jdeme na to. Takže tady, slyšíte, tohle to máme zakomentovaný a máme tady tenhle ten příkaz a tak to skáče pořád divně. Tak máme tady ten příkaz a teď já dám play. OK, Vidíte, že nám nevyskočila žádná chyba, což je dobře. Tady to píše successfully, cool. Tady vidíte jedničku, takže jakoby jeden řádek se nám vložil. OK, teď když se přeplete do data output, tak nic nevidíte. Proč? No protože tenhle ten příkaz, on nerefreshuje tohleto zobrazení. Ano, to zobrazení bylo předtím, jak jsme tady dávali to select everything from student. To znamená, že v tuhle tu chvíli, bacha na to, tohle si zakomentujte, ať se vám to nevloží znova. A necháme tady jenom tenhle ten příkaz a znova si tu tabulku vybereme. A vidíte, že už mám jedna Harry Potter, Harry 1, 2, 3, Harry, Harry a datum má čas. Výborně, přesně to jsme chtěli, tohle to je právě ten current timestamp. Jo, takže je 21.33, 20 18.1.2024 20.24 to sedí, jo? Super. A tadyhle si všimněte, že student ID jsme tady vůbec neřešili, protože to se stará samo o sobě, protože je datového typu serial. Výborně. kon buďte opatrný, ať to, uh, že to odkomentujeme a nebudeme to ale, uh, jako spouštět znova. Ale vaším úkolem teď bude tam nadspat druhého a třetího, ale s tím, si takhle vymažu, že dáte oba dva součástě. To znamená, nesmíte tady zapomenout tu závorku a tady, teda pardon, závorku čárku a tady bude tady čárka a na další řádek máte další závorku, takže tuhle závorku a tuhle závorku vyplníte a opět ve stejném pořadí, jako to bylo předtím. Jo? Username, password, email, created on. Ty hodnoty máme tady, nebo si nějaké vymyslete, to už, to už nechám na vás. To znamená, já tady hodím přesně ty, co máme tamhle, takže Hermiona Grangerová, tady bude čárka, password je Hermiona123, potom e-mail je Hermiona zavináč Hermiona. a tady opět current timestamp. Pokud byste si nevěřili, tak lidi to vložte po jednom, ale myslím si, že to zvládnete. Nezapomeňte tedy skontovat, že je na konci ta čárka a jedeme znova, jedeme ještě toho dalšího. Takže to je Ron Weasley. Tak heslo je Ron123, výborně, máme Ron, zavináč Ron.cz a opět current timestamp. Výborně, na konci mám středník, super, čárka máme na konci, OK, tak jestli to máme dobře, tak by nám to snad mělo fungovat. OK, všude jsou už hodnoty, máme čtyři sloupečky, tak to s zkusíme. Takže já dám play, víte, přidali se dva řádky, výborně, a teď kon, si to zase zkontrolujeme. To znamená, já to zakomentuju, odkomentuju tohleto a nechám spustit tenhle příkaz select everything from student, vyberu a vidím 1, 2, 3 Harry, bla bla, bla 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 Jo, výborně, super, všechno se nám tam vložilo tak, jak mělo. To znamená, že ta tabulka, ano, tahle tabulka vlastně teď odpovídá téhle tabulce. Super. Jdeme dál. Počte teď tadyhle na house. Ten je velice jednoduchý, protože tam vlastně budeme vkládat jenom jeden sloupeček, protože zase house ID nás nezajímá. To je datový typ serial, takže se to bude starat samo o sebe. Takže klidně už byste teoreticky mohli zkusit sami do house si to vložit. A jestli nechcete, tak můžete zase jít společně se mnou. Já to ještě tak smáznu, protože chci, aby jsme to procičili, tak budeme, budeme pěkně od začátku. Takže jmenuje se to House, pojďme se podívat. Ta tabulka by měla být prázdná, výborně. House ID neřešíme, takže jenom House Name. Takže zase Insert into, název tabulky je, teda pardon, <laughs> jo, název tabulky je House a název sloupečku je House Name. OK. Values a jaké jsou hodnoty? No tak tady je nebelvír, jo, takže máme vlastně tuhle tu hodnotu, nebelvír. Teď musí být čárka a jdeme dál, jo. Zkusíme všechny vožit na jedno mrzimor. Havraspár a zmiozel. Takže takhle by se nám to krásně mělo <laughs> vložit. Tak, ještě jsem si to zarovnal, aby nás to neprudilo, že to není přesně pod to nehraje žádnou roli. Výborně, takže máme. A mělo by se to všechno vložit jako house name a house ID se postará samo o sebe. Zase tohle to si zakomentuju a zkusím to teda. Hop, čtyři hodnoty, successfully, takže vypadá to dobře. Zase to zakomentuji, aby se nám to náhodou nespustilo znova, ne nevložilo to další hodnoty. Ještě jednou. Takže já si jako Hodím zase jenom House, chci všechno a vidím 1, 2, 3, 4. nebere vidím, že Havra, pár zmiel Kdybyste se náhodou sekli a něco jste si špatně napsali, tak na to jenom klikněte a uh, zkuste to přepsat. <laughs> tak, takže dobrý, takže to bychom měli. No a teď kon, tohle to Student House. Bacha na to, že tam je taková malá odlišnost. Takže vybereme všechno ze Student House. Máme tady jenom tři sloupečky. Bacha na to. Vy ale student ID a house ID musíte vyplnit. To není, protože to není datový typu serial. Vzpomínáte, to jsou cizí klíče. To znamená, že to odkazuje na jiné tabulky. Takže tady my to musíme opravdu natvrdo, i když to odkazuje na jiné tabulky, a jsou to vlastně primární klíče v těch dvou zbývajících tabulkách, to znamená tady a tady to vidíte, jo? a teď řešíme tohle. Takže student ID vlastně odkazuje sem a house ID odkazuje sem. Tak pořád to musíte ručně vyplňovat. Protože on jako neví pochopitelně, který student dej do který je. Jo? To se musí někde zvolit. To znamená, jestli, jste, jestli za sebou máte například kurz PHP, kde jsme měli nějaký základy SQL, jenom fakt jako malinký, který jsme potřebovali, tak euh, tam vlastně jsme si ukazovali, že se prostě vyplní formulář, dá se odeslat, tam bude třeba jméno toho studenta, příjmení a všechny tyhle ty další věci. No a bude tam i na jakou chodí kole. Jo? Takže to díky tomu dotazu vlastně nebo těm údajům z toho formuláře si ty tabulky vyplníme. Jo? Takže vám by aby vás jako nepletlo, že to student ID house ID, i když to odkazuje na tyhle ty tabulky, nebo ty, na tyhle ty primární klíče, tak vy to ale musíte ručně vyplnit, jo? tam prostě přesto najde vlak. Takže jdeme na to. A zase vyplníme to tak, jak vidíme tady, po můžete jinak. Takže chceme vyplnit všechny tři sloupečky, takže tady bude student house a tady budou všechny tři, to znamená dáme si tam student ID, house ID a creative se to jmenuje. Výborně, values nebudou určitě takhle. Tak a jdeme na to, co tedy vyplňujeme. To znamená, jednička je student ID 1, což je tadyhle Harry Potter, vidíme to. A ten Harry Potter e, půjde do nebelvíru, že jo, tak to je jasný, takže tam bude taky jednička. Jo, takže house ID bude jedna, protože house ID jedna, vidíme, že nebelvír. No a created, zase pojďte si tam dát current timestamp. Výborně. A jdeme dál. Druhý žák, což je Hermiona. Tady taky do nebelvíru a zase current timestamp. Ale kdybyste chtěli, tak to neznamená, jako že nemůžete Hermionu dát do zmiozelu, pokud chcete dejte ji do zmiozelu. Chudáka. Tak, trojka, což je Ron, protože to je student ID a teď je house ID. House ID zase je jednička, že jo, bude i Ron je v Timestamp. OK, tady vidíme jenom malý Ečko. Super. Takže, jestli to máme dobře, tak takhle by to mělo fungovat. Jo, vidíme 1, 2, 3, 1, 1, 1, 1, 2, 3, 1, 1 a nějaký datový. OK, super. Pojďte to schválně spustit. Boom. Dobře, tři řádky se vložily, super, takže zakomentuju. A pojďte si tu tabulku opět vybrat a spustíme. A vidíme 1, 2, 3, 1, 1, datový typy. Nebo prostě časové značky. Tak. Vypadá to, že nám to krásně funguje. Tady, prosím vás, ještě se na chvilku zastavíme. Protože tady je teď otázka, co se stane, když teda tohleto jsou nastavené, tyhle ty dvě hodnoty, tyhle ty dva sloupečky, jsou v tomto student house nastavený na foreign key. To znamená, že jsou provázaný s tím primary key v tom house a v primary key v tom student. Dává smysl? A teď jde o to, že my víme, že ty studenty máme tři, že jo? A co, co se stane ve chvíli, když zkusíte udělat tohle? To znamená, že říkám, hele, čtvrtý student bude taky chodit do nebelvíru. No ale čtvrtý student tam neexistuje, že jo? Protože my tam máme vložený jenom tři studenty do té tabulky student. No, tak si šiněte, když dám play, tak mi to píše, hele, to student ID 4, uh, to není v tom té tabulce student, jako proč to tam chceš vkládat? Jo? Teď to jako to nemůžeš provázat, když tam to ID v té výchozí tabulce, kde máte to primary key, to tam nemáš. Tak tady ten foreign key nemůže nabývat prostě čtyřky. Všimněte si, jak to krásně, uh, krásně hlídá. To znamená, kdybych tady nechal jedničku, což je Harry Potter, což jenom je validní, ale House ID bych dal pětku a my House ID máme jenom čtyři, že jo, jedna, dva, tři, čtyři, tak co se stane? Kliknu a vidím zase, House ID 5 není přítomná v té tabulce House. Tak jako, proč to tam chceš, jo, když pětku vůbec nemáš? Ano? Takže si všimněte, jak právě ty cizí klíče s propojením na ty primární klíče, tak jak to krásně funguje. To znamená, že nás to krásně hlídá, aby jsme nemohli třeba do nějaké tabulky propojit neexistujícího studenta nebo takhle. Nemůžeme propojit existujícího studenta s neexistující kolejí, a nemůžeme naopak existující kolejí propojit s neexistujícím studentem. Super, jo? Je bomba, že nás to takhle hlídá. Fajn. Takže v tuhle chvíli máme všechno hotové, máme tam naplněný data. Viděli jste, jak se data vkládají, a zase se uvidíme u následujícího videa.